No tak do toho zápasu s Brnem jsme šli bohužel v takové situaci, že jsme prohráli doma ze Slávy. Byli jsme nuceni ten zápas mermo moci vyhrát, protože ten náskok v tabulce jsem smrskl, mám dojem na 6 bodů. A Slavia měla formu, takže prostě jsme nesměli zaváhat. A s tím jsme išli do toho zápasu, že nic jiného než vyhra prostě nepřipadá v úvahu. Bohužel, co se stalo, tak hned asi v 9. minutě toho zápasu jsme dostali takovej laciný gol ze standardní situace, kdy nám dal gol Karel Kroupa, který se mnou hrál předtím ve Zlíně. Takže jsme vstoupili do toho zápasu špatně a jednak jsme byli pod tlakem a jednak byl březen a bylo teda špatný počasí, bylo 20 cm blato na trávě, ten trávník se zhoršoval, ten terén byl čím dál horší. No a pomohl nám šťastný gól Radka Látala, který ze standardky dával centra, ono to tam nějak prošlo, nikdo to netečoval, tak tím jsme se zvedli a v té době jsme věděli, že ten zápas už vyhrajeme, protože to, co předváděli lidi, tak vlastně to bylo neuvěřitelné a oni nás vlastně té výhře dotlačili. Nedovedu si představit, že bychom nevyhráli nebo remizovali, protože to prostě nešlo, prostě nevyhrát, když to řeknu. Ten gol nás nakoupil, ten šťastný od Radka Látala a potom si Maty dával na 2-1, krásný gol. Potom už to šlo ráz na ráz, Polfik 3-1, Maty 4-1, že? A potom já jsem to vlastně uzavíral. De facto fanoušci řvali, dejte jim bura, tak jsem je tak vyslyšel a myslím, že lidi byli potom spokojení. Když se vrátím k tomu mojemu gólu, tak vlastně nic neřešil de facto. Bylo to na 5-1, ale pro mě to mělo velkou cenu, jelikož jsem se rozcvičoval. Trenér Komňacký pořád nic. V duchu si říkám, trenére, už mě tam sakra dejte, protože jako já dám gól, já jsem to úplně cítil. Jo? A byl takový zajímavý moment, já už jsem vlastně se rozcvičoval, už jsem tak jako přiběhl trošku k němu a tak mu říkám, trenére, už mě tam fakt dejte, já dám gól. Jo? A trenér byl překvapený z toho a teda za 2 minuty mě tam dal. Jak jsem nastupoval, tak už jsem věděl, že ten gól musím dát, jo? Před tou atmosférou. A tak dá, byl jsem jako samozřejmě nažavený, že? No a ten gol se zrodil po rohu. Myslím, že Pacanda kopal roh a někdo to tam odvracel, myslím Bolfik. No na Matyho, který to dal kolem beka, mě do běhu. No a já jsem už věděl, že dám gól. Jediný, co bylo teda, že jsem nevěděl, jestli to zakončím dobře. V tom momentě už jsem věděl, že už půjdu do brány, jo? Že už mě nic nezastaví. Když se na to dívám teďka s odstupem času, tak si říkám, že tak rychle jsem běžel na tom bahně, jo? Že to nebyla travička, ale bylo to prostě bahno. Potom jsem šel vlastně do té brány a věděl jsem, že byl přede mnou ještě Zubek, přes kterého jsem si to vlastně kopl. Shodou okolností jsem to ještě trefil tomu Belicovi mezi nohy, jo. To byla taky rarita, tam byla škvírka malá, prostě já zrovna mezi ty nohy mu to zapadlo, takže to bylo takový i štěstí trošku. Já mám dojem, že jsem si tam klekl, jsem si slikl i dres, trošku si mě i ukápla slza, protože člověk byl fakt v takové euforii, že prostě, jo, byl to krásný pocit a prostě dát ten gól před těma 20 tisícama lidma a rád na to vzpomínám a když mě někdo potká, tak mi to připomíná zrovna tady ten gól, žádný jiný, ale prostě tady tenhle, no.